No, vyjel nejvejš, vole, zatím. Po Baltovi. Volkswagen Passat, hoši. Tupáku, vidím trošku. Můžeš s tím koním? Jsi dolů, jo? Teďka kudy dolů, ale. Ty ale. Takhle jsem se dál to vzít, ty jo. Tam mě, ty já měl úplně jiný, úplně rejt pravej, já jsem si to neuvědomil, nebo je nějaký L to furt rovně, ty. To bývá. No ale tak, já jsem v tu chvíli nevěděl, že mám ten rejt, víš? Proto mě to furt hnalo jakoby trošku celý auto. Jak je to měkčí, vole, tak se to houpe, tak vole to... Ale bacha na to, Nejde lepší. ale kudy se dostanu jinudy dolů než tudy? Musíte vést koně, rozebrat vohredníky. Ne, mě to tady sjede dolů, ty vole. Zase ne? Jako dolů takto myslím. Já měl strach, že se tady netrefil, ty vole. No měl jsi to akorát, no. Jo, no on mě to tady Dobrátek. trošku... Tak to sněže nahoře.